Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry v Aviata Manageru 23 v sezóně 2024 za Aston Martin. Sezóna, která se nám zatím vyvíjí velice, velice dobře. Fernando Alonso dosáhl na zlatý hat-trick v Belgii, dorovnal tak svého týmového kolegu, 3 vítězství v řadě za sebou, oba shodně. A i jako týmu se nám tím pádem daří, zatím dobrá práce od obou jezdců, ale stále ještě sezona daleko má ke svému konci a nic není rozhodnuto, takže uvidíme, jak to půjde dále v Itálii. Čeká nás Monza, tak uvidíme, co tam, je to odlišná trať od Spa. McLareny byly ve Spa velice silné, uvidíme, jestli si přenesou formu i do Itálie. A já vás ještě jednou vítám. Díky všem za pozornost, za like, pokud se vám video bude líbit, klikněte také na odběr, pokud ještě nejste odběratelem, nebo třeba i členství, tlačítko připojit se a moc tím pomůžete mému kanálu. Díky moc a jdeme na to. 257 bodů, držíme první příčku. Utekli jsme Red Bullu, který měl další bídný závod, oba jezdci chybovali, byli v kolizích, průsery se jim dějou teďka a Ferrari toho nedokázalo využít, protože i oni neměli kdo ví jak povedený víkend. Za to McLaren 31 bodů a šplhají vzhůru. Sauber se dostal před Mercedes, tam to je těsné mezi nimi. Alpine znovu bouračka týmových kolegů, opět se rozsekali, připravili tým o spoustu peněz a možná i bodů. No a tady Williams, Haas a Hugo Boss. No a mezi jezdci Fernando Alonso na první příčce, za ním potom Stroll, Verstappen s Leclerkem stejný počet bodů, Tsunoda, Bottas, Sainz, Norris, Hamilton, Russell uzavírají top 10. V F2 pokračuje na první pozici Oli Berman, Gabriel Mini druhý, Dennis Hauger se dostal na třetí příčku před svého týmového kolegu z Tridentu. Leclerc a Beganovic také získali pozici. V F3 brat Benavides přeskočil oba jezdce MP Motorsportu, tak ti se tam prali, bylo to velice těsné mezi nimi, ale dva se perou, třetí se směje. A Benavides jde do vedení šampionátu. Pepe Marti čtvrtý. Piotr Visnický se také posunul 25 body na 7. místo. Je to tady pěkně vyrovnané v F3. OK. Tak tady to trošku nechápu. Chtěl bych ti poděkovat, že jsi jakoby pohostil vedení ve velké ceně Belgie. A gratulujeme k pěknému výsledku a zvedlo to důvěru vedení. Já jsem dal odmítnout. Tady bylo, že můžeme přijmout a hostit je tam a nechat je tam, ať tam trošku udělají bordýlek v uvozovkách. Moje odpověď, zamítnout. Následující odpověď, jo super, byla to paráda, dík, že jsi pohostil. OK. A začíná nám nové aerodynamické období testovací, výborně. Designuje se nám podlaha ještě. To je zadní křídlo, ale no, tak to jen tak nebude, protože jednak to je na příští sezonu a jednak nemůžete dělat souběžně zadní křídlo dvakrát, i když je jedno research, jedno design, nejde to myslím. Takže pojďme rovnou vyrobit to zadní křídlo, ať máme nějakou rezervu. Dáme dva kousky, 550 tisíc. To je trošku zvláštní. Nové šasí, které jsem dal, které dávám vyvíjet, tak je skoro ve všem horší než to současné. Dobře, možná, že když tohle skrouhneme trošičku, OK. Vždycky zapomenu na to, že tady se to vrátí do středu a my vždycky ubíráme trošku té životnosti, abychom si pomohli lehce s tou výkonností, takže OK. A snížení odporu možná lehce. Ten top speed trošku potřebujeme navýšit a tohle je taková dlouhodobá pomaličká cesta, ale kruček po kručku to zvedáme. A inženýru 2 uspěchat. Ne, můžeme dát intenzivní. Je příliš drahé až možná, nechejme normál. Mimochodem, jak jsme na tom s rozpočtovým stropem? Zbývá nám nějakých 70 mega, uvidíme. Hospitality nám klesne a budeme ho muset opravovat. Můžeme ho za 4 miliony rovnou upgradeovat a tím se i opraví. Což bude asi možná lepší varianta a zvedne se nám týmová atraktivita. No a máme tady info, že dvěma našim zaměstnancům končí po sezóně smlouva. 6 měsíců zbývá smlouva Benu Michelovi, našemu závodnímu inženýrovi, a končit bude smlouva také Fernandovi. No,
Tohle musíme zvážit. Zrovna Ben Bishop je ten lepší z našich inženýrů. Když bychom chtěli někoho vyměnit, tak bychom chtěli pravděpodobně vyměnit Chrisa Cronina. Než Bena Mishla, tak s ním můžeme prodloužit, pokud bude mít zájem. Má morálku vysokou. Tak uvidíme, ale zatím ještě máme čas. Máme tu tradiční zprávičku od Kaylee ohledně vývoje našich jezdců. Zatáčení u Strola se nám zvedá a přizpůsobivost, to je myslím něco ohledně deště, se zvedá u Strola. Fernando zůstává tam, kde je, ale nezhoršuje se teďka. Já jsem opravdu čekal, že tahle sezona, že to bude horší, že bude rapidně klesat už nějak, ale jako drží to pořád. A Drugovič brždění a overtaking už se blíží k 80. Teďka by to zase chtělo možná přepnout a ať zapracuje na té přesnosti. Pojďme se na to podívat. Tady myslím není žádný ten režim, který by zároveň trénoval předjíždění a přesnost. Takže se musíme rozhodnout, co z tohoto. Dejme asi dlouhé jízdy, protože tam je i smoothness, což je práce s pneumatikama. Aha, ale tady není accuracy, to jsem se blbě díval, accuracy je jenom tady. A tady taky je smoothness. Mokrá trať a tam je více do věcí, které potřebuje. Takže pojďme to přehodit. Zničení mechanici na Itálii i Singapur, takže budeme muset opět jim dávat nějaké ty pauzičky a bude jich potřeba vícero. Jak to vypadá teď? Špatně pořád ještě. OK, opravdu trénink nemůže být takřka žádný. Teď už jsme v té... No, ale to je špatné pořád, protože zase Singapur bude v háji. Takže ještě jednou, když odebereme, tak budeme mít oba závody v té dobré kolonce a šance na chybu malá. A to je dobrý po zbytek měsíce. Dokončený design nové podlahy. Tak bychom měli dát vyrábět rovnou. A uděláme 4 kusy, nebudeme spěchat, normálka, 1 600 000. Dáme ještě zavěšení a pak se zase budeme soustředit na vývoj pro příští sezónu. Takže tohle bude ještě na tuto sezónu a plácneme to tam. Snížení odporu, a životnost zredukovat trošičku a možná ještě pomalé zatáčky, lehounce. OK, mechanici můžou být 3, teda inženýři vždycky říká mechanici, nevím proč. A normálně za 1 300 000. A pozor, 4 dny před odjezdem do Itálie, tady máme údajně nějaké hlasování a tradiční info, že Cardile má nízkou morálku, toho asi neuspokojíme ničím. Pro sezon 2025 možnost hlasování ohledně toho, že by v posledním závodě byly udělovány dvojité body. Je to chaos, je to masakr, je to šílenství. Ale přijde mi to až moc velká divočina. Jako pro diváky asi možná fajn, ale je to takový masakr. Jako je to stejné pro všechny, jo. Ale já budu hlasovat asi proti. A nebo pro. Tak pro. Nebo ne? To je blbost, ne? Je to taková kravinka. Ale může to být zase zajímavé a... Uvidíme, co ostatní. A upgradeoval se nám CFD simulátor na 3. úroveň. Takže výborně. Ostatní zatím asi zůstanou, jak jsou. A pozor, dobré zprávy. Myslím, že jsme trošku přehnali to, jak dlouho se bude vyvíjet ta šasínová a dokončíme to rychleji, než bylo potřeba. OK, žádné rozhodování, jenom vyloženě mi dávají o tom vědět, že o týden to budeme mít dříve. Děkuji, to se mi líbí. Here we go, ladies and gentlemen, with the Italian Grand Prix. A pozor. Máme tu nějakou spršku na neděli. Sobota v pohodě, ale v neděli mírný déšť, tak uvidíme, co nám přinese závod. Ajajajajaj, to vypadá na konec. Maxe Verstappena v Q1. V prvním pokusu byl nějak zbržděný. Měl velice pomalý čas a teďka, když najížděl do prvního pokusu... Ne, to jsem nechtěl.
Když najížděl do druhého ostrého pokusu, tak probrzdil do první zatáčky a vidíte, že končí poslední s velkou ztrátou, protože ten čas zaznamenaný, který měl, byl zpomalený, zbržděný a bude startovat z poslední pozice. To je další rána pro Red Bull, to je neskutečné. Tsunoda postupuje z 6. místa. Nejspíš, i když ještě asi možná v rychlém kole, ale nepotřebuje to. A Piastri opět v průseru. Piastri opět nezvládá tlak kvalifikace. A Leclerc je první. Neskutečný rozdíl. Samozřejmě nikdy nevíme, jestli ten jezdec nebyl nějak zbržděný, protože tohle je něco, co se tady ve hře stává pravidelně často. Že prostě ti jezdci v tom pomalém kole někdy neúhnou dobře a zpomalí vás hodně. Ale je to pro něj konec. Ještě Ocon se může dostat z té pekelné propasti, ale ani on to nebude. Takže tady ještě potvrzeny finální výsledky první části kvalifikace. My postupujeme. První byl Leclerc, končí Ricardo, Piastri, Ocon, Zhou a Max Verstappen. Tak Red Bull měl na krku málem další katastrofu. Tsunoda jenom těsně postupuje do závěrečné části kvalifikace. A nepostupuje ale Russell, Hülkenberg, Albon, Gasly a Magnussen. Tak tentokrát Perez lepším z dvojice Williamsu. Solidní dvojička ve Williamsu a jsou taky pěkně na vzestupu. Carlos Sainz tentokrát nejrychlejší v Q2. Táhni! To je špatné. To je špatné, bohužel nám tady na poslední chvíli vjeli z boxu dva jezdci a myslím, že tam, když jde o tisícinky, setinky, že to bude hrát roli. A hned vidíme u Fernanda žlutý sektor, u Strola žlutý sektor první. Leda, že bychom předvedli nějaký zázrak ve druhém a ve třetím, kde už bychom měli mít volno. Zatím třetí, sedmé místo a to asi už nevylepšíme. Čerstvé pneumatiky, ale ani druhý sektor není zlepšení. To je víceméně klasika, ale další pokus už nestihneme. Třetí sektor přinese nějaké zlepšení. Ne. Myslím si, že ani jeden z našich jezdců nezlepší ten čas. Všechny tři sektory špatné. Je to sice velice vyrovnané, ale bída. Kdybychom ztratili v tom prvním, jasně, můžu být trošku zklamaný z toho provozu, ale aby se na čerstvých pneumatikách ani jeden z našich jezdců nezlepšil ani ve druhém a ve třetím sektoru, to už je prostě bída. A teď budeme doufat, že ostatní se nezlepší o příliš, protože to nevypadá ideálně. I Fernando se může propadnout, tak uvidíme. Norris protne cílovou čáru a nezlepšuje se také. Purčer, ne, to je Bottas, ne, ten míří do boxu, tak to je asi všechno. Ještě možná teoreticky Hamilton je v ostrém kole. Plus Leclerc, těsně za sebou jsou, tak se pojďme podívat, co ti předvedou. Pokud nemíří také už pouze do boxu. Oba zůstávají na trati, tak nejprve Hamilton. A posouvá se na páté místo, Leclerc zůstává devátý. Takže třetí a osmé místo pro nás. OK, aspoň ten Fernando, no. Tady finální výsledky. Carlos Sainz získává pole position na Monze před druhým Bottasem. Výborný kvalif. A Perez čtvrtý, také výborný výsledek pro Pereze. Tsunoda sedmý nakonec. A tady vidíte zbytek. Ocon má, myslím, penalizaci ještě z minulého závodu. Welcome to race day. And before we get down to it, last minute checks are being made. Tak dámy a pánové, je to tady a vidíte zelenou barvu a to znamená jediné. Skutečně nám přijde dešť. Z začátku by mělo být ještě slunečno chvíli, bez deště a sucho. Následně ale přijde mírný dešť. Můžeme se na to podívat tady detailně v tom rozpisu. A ten by měl trvat až do konce závodu. A to množství vody na trati se bude pochopitelně měnit trošičku. Ale vypadá to, že bychom neměli přejít do mokrých pneumatik. Myslím si, že i tady v tom nejvyšším bodě, pokud naše rosničky neklamou, tak to nebude dost vody na modré pneumatiky. A co se životnosti týče, ty zelené by to měly vydržet teoreticky až do cíle. Takže možná uvidíme jenom jeden pit stop tady, jakmile začne pršet. A uvidíme, co se bude dít. Takže strategie je jednoznačná, červené. Ty vole, ale počkat, ještě se chci podívat pro jistotu. Kdyby náhodou, řekněme, že těžko odhadovat, když to na tom grafu nejde vidět, kde je jakoby ten jeden milimetr,
kdy už se přezouvá na zelené. Takže kdyby to bylo třeba dále až o pár kol, a když by naše rosničky to třeba měly trošku špatně, protože může se to stát, my nemáme 100% přesnost předpovědi, tak řekněme, že by ten čas na přezouvání byl ve 20. kole. Vydrží to ty červené do 20. Jako s tím asi... Kolik to je tohle? Je tohle nad 1 mm? Je tohle nad 1 mm? Nebo se pojede pořád na suchých? No dáme červené a uvidíme. Akorát to teda vrátím zpátky někde tady a uvidíme. Takže dámy a pánové, jsem si na nic nezapomněl. Jdeme na to. Ano, dokonce ještě víceméně slunečno. McLaren opět napříč se nejvyšší, ačkoliv teďka tam je teda osamocen a po jeho boku Valtteri Bottas. Ty Saubery dokážou tak... Mně přijde, že mají lepší kvalifikační tempo než závodní, že v tom závodě trošku uvadají, i když Bottas má slušné výsledky a slušné body. A Alpin bude doufat, že tentokrát se jezdci Alpinu mezi sebou nerozsekají. Velká cena Itálie na Monze, tady ten legendární pohled na to pódium. A je to tady, světla zhasla, závod byl zahájen, vyrážíme kupředu, pojďme jim pomoct i baterkou. Ať ji použijou co nejvíc, budou moci. Stroll startuje z 9. místa, jak přežijeme první zatáčku. Jak se tady kdo poskládá, Perez se dostává na 3. místo, ale Alonso se vrací zpět a hned tady jsou žluté vlajky. Někde se nám tady něco semlelo. Ale vypadá to, že to byl pouze nějaký mírný kontakt. Sainz zatím na první pozici a pojďme se tady podívat, jestli uvidíme něco. To byl Purcher a Russell? Kteří se tam sťukli, jestli jsem viděl dobře. Ale jinak se nic zásadního nestalo, možná nějaké poškození uvidíme. Sainz si udržel první místo, Bottas druhý, třetí. Fernando. Perez stále čtvrtý. Myslím si, že do DRSka neuvidíme příliš mnoho nějakých soubojů. Tamhle vidíme Norrise. Pojďme se podívat na strategie, všichni jsou na červených. To rád vidím. To velice rád vidím, že prostě jo, podle té předpovědi počasí to vypadá logicky na červené, protože do té doby, když než přijde déšť, nebo respektive v době, kdy přijde déšť, no teď jsem se do toho zamotal, ale chápete, co chci říct, prostě nedával by smysl dát bílé nebo žluté, když ten déšť přijde brzo. A jsem rád, že i soupeři umělé inteligence to takhle logicky jako zvolí. Nejrychlejší časy v prvním kole nemají úplně zásadní význam, ale vidíme, že Fernando je pěkně nalepený na Bottasovi. Jak jsme na tom s morálkou? Velice vysoká. Stroll velice vysoká. No ještě není čas, podle mě ještě počkám s nějakou tou agresivitou. Ale jo, pojďme to tam dát. A především Stroll to bude teďka potřebovat. Pojďme mrknout z jeho pohledu, jak to bude vypadat. A vraťme se sem. Ještě ponecháme baterii, palivo, pneumatiky, všechno. Na maximální atak, zatím opravdu takřka žádné změny pozic. Nevidím, ale tady Perez začíná dělat trošku mezírku drobnou. Ne, to mám jenom špatnou tabulku, dobrý. Není to vteřina a půl, je to půl vteřiny. Ale co není, může být, vidíte, že přece jenom jako mezírka tu je větší, i když ne zásadní. A tady přece jenom souboj. To je souboj mezi Norrisem a Leclerkem. Pěkně tam bok po boku, i bez DRSka se řežou. Norris se chce prokousat vzhůru někde blíže svému týmovému kolegovi, stále jsou bok po boku a za nimi tam číhá Lance Stroll. Ale vysekali jsme veškerou baterii, což nebylo úplně asi nejideálnější. Podívejme se tady ze Strollova pohledu, dva se perou, třetí se směje. Vepředu Alonso neútočí a Sainz začíná ujíždět a teďka by mohl, pokud bude přesný na brzdách, tak ne, nevyjde to. Možná na výjezdu. Ne, Stroll zatím zodpovědně. Podívejte se na to, oni jsou pořád bok po boku. Špěkně dlouho, kdo z koho to bude nakonec? Ty vole,
Vypadá to, že Ferrari Stroll tam nemá kde se vlézt. A podívejte se, Leclerc už ztrácí na Tsunodu a teďka budeme mít možnost využívání DRSka a to právě bude bez Leclerca. Ten křídlo sklopené nemá a oba jezdci s DRSkem jsou na té levé straně vnitřní. Stroll se tam dostal přes Leclerca a možná to tam pošle i zvnějšku Norrisovi. Krásný souboj teďka sledujeme. Tak Monza opět předvádí parádní podívanou, na čele se nám nic nemění. I když Alonso tam se chystá na nějaký útok. Musíme snížit trošku agresiv a palivo ještě necháme na rovinku aspoň. A Stroll jde na sedmé místo, výborně, prozatím, protože teďka zase asi nebude mít DRS, uvidíme, jestli byl. Teď se ale pojďme podívat na Alonza. Naznačoval útok na vnitřek, ale ten vnitřek si Bottas pohlídal a málem jsem se z toho podělal, to už vypadalo na kontakt skoro. Sainz první stále a tady vidíme Strolla, který musí dát a tak ještě, protože není v DRSku za Tsunodou a to není pěkné. No a Norris s Leclercem za námi. Až Porsche 12. Má trošku větší mezírku. Jinak je to tady všechno natěsnáno. Ocon poslední. Hasí celkem vysoko. Albon také atakuje Bory na 11. příčce. Před ním George Russell. Ale velice blízko je Alonso a Bottas s Alonzem. Tím, že spolu bojují, tak umožňují Sainzovi, aby i bez DRSka si držel tu první pozici. A dotáhl se Stroll za Tsunodu, ano, dotáhl, pojďme dát už asi, ne, nechme agresiv. No, dejme standard. Nevíme, kdy ten dešť přijde. A než to přepálit brutálně a potom ztrácet hromadu času, tak raději dát standard. Máme DRSko, takže bychom měli být v pohodě. Za deště se dobře šetří. Palivo, takže to teď nemusíme úplně hrotit, ale tu baterii bychom mohli trošičku v DRS vláčku nahromadit, aspoň na 50%. Tsunoda je navíc bez DRS, takže Stroll i šetření by měl jít ku předu, nebo se ho aspoň držet. No, cože? To znělo, jak by říkal Lando Fernando. A cože, Bottas? Tam asi Alonso utočil a Bottas mu to vrátil zpátky. Co ten dešť? Máme tu nějakou změnu? Zatím ta předpověď vypadá takovou, jak nám hlásili. Přesnost 90%, takže nemáme to přesně. Někde tam může být nějaký špek. A může nás nachytat. Perez se dotahuje za vedoucí trojičku. Odráží útoky Hamiltona. Stroll odráží útoky Norrise. Je stále v DRSku a baterii dostáváme do použitelných hodnot. Super, můžeme to zrychlit trošičku. Mrkneme na to z jezdcova pohledu. Jak ti to vidí? No a vidí to, že se nám tady kupí mraky. A ženou pomaličku. Tady opět defenzíva Strola, najíždí si na vnitřek a už je za Tsunodou pěkně. Dejme už teď neutrál. Našetřili jsme dost na to, aby to jezdci mohli využívat. Teploty OK teďka, křivka trošku níže, ale bude záležet samozřejmě, kdy přijde ten dešť. Bottas se propracoval na první místo, ale to se dalo očekávat, že prostě bez toho DRSka Sainz to dříve nebo později neudrží a neudržel. A to si pustíme v normální rychlosti aspoň chviličku, protože tady se to opravdu mele pěkně. A uvidíme, co Fernando nám předvede. Co Max? Max se neprobíjí, tak jak bych čekal, je 18. A před sebou má Daniela. Máme hlášeno, že přijde dešť, ano, to víme, že přijde, ale otázka je, kdy nám přijde. Měl by přijít kolem 9.-10. kola, což už je brzy. Ou, a tady trojice! Šílený souboj do první zatáčky. Sainz se zase dostal dopředu, Bottas je teď pro změnu třetí, Fernando druhý, tak... To je přesýpačka, Stroll je tady také v mohutném souboji, pojďme se podívat ještě na ten opakovaný záběr, snad neukážou zase až ten konec, tak to je nádhera. Kolo na kolo, tam byl drobný kontakt mezi Alonzem a Sainzem, španělská bitva, už jsme je viděli mnohokrát v sobě za obě sezóny.
Tak to bylo super. No a Strola tady také sledujeme v těsných soubojích. V téhle velké skupince dostává se přes Sunodu. Výborně, výborně. Ou, ale to palivo už, abychom to nepřehnali trošku. Hodně už jsme přes čáru, ale ještě celý závod před námi. Fuf. Tak zatím sledujeme moc pěkný závod. Teprve sedmé kolo, ale z 53. A tady bude opět změna pozice. Dešť zatím nikde. No a jak vidíte, přitemňuje se nám a Lance Stroll se dostává před Williams Checa Pereze. Posouvá se na pátou příčku a už začíná být opravdu temno, ale stále dešť nikde. 80% šance, že do 4 minut přijde dešť. A pozor, Arnoldo nám hlásí, že už trošku prší, ale trošku. A teďka bude klíčové, kdo jak kdy zvolí to přezutí. A kdo to trefí správně, tam nám probíhá souboj, to je Hamilton Bottas, který také jede solidně. A temno už je brutálně, ale dešť opravdu mírný a má být mírný. Takže té vody bude přibývat jenom málo a my teď musíme šetřit pneumatiky. A šetříme je skoro stejně jako ostatní, nezaostáváme nějak zásadně, takže by to nemělo být snad problém. A Fernando je mimo Sainzovo DRS, to by mohlo být klíčový moment. Pojďme dát agresiv, pojďme dát push, pojďme dát trochu i té baterie. Protože pokud by Sainz ujel před boxy, mohl by pak nastat problém, takže raději využijeme všeho, co máme. A už jsme, i když DRS bude brzo deaktivováno, ale chápete, proč to dělám, jsme za ním. A ujeli jsme Bottasovi. A té skupince za náma, tak první dvojička se trošku utrhla. Stroll zůstává tady pátý. A před ním Hamilton Bottas, bývalý týmový kolegové. A řežba pokračuje, tak to je také zajímavé sledovat. Parádní příběhy nám nabízí někdy tahle hra a i když má své mouchy, tak ji mám prostě strašně rád, jak vidíte. Voda na trati přibývá, ale velice mírně. My ještě máme ale rezervu pneumatik, tak máme čas. Já se obávám, že budeme muset začít šetřit. To vypadá s tím deštěm velice špatně. A že se asi ještě dlouho nepůjde přezouvat. A Alonso se ale mezi tím dostal na první místo. Sainz mu to ale asi brzy vrátí. Ani jsem nepostřehl, jestli je ještě povoleno DRS nebo už není. Myslím, že ho zruší, až když se dostaneme na ten 1 mm vlhkosti trati. Stroll pátý stále. Ou! Oh! Pěkně Stroll. Jde na čtvrtou příčku, dočasně Hamilton tam ještě drží. Ten čumák. Pěkně. A podívejte se, to se nehýbe skoro. 15. kolo. Stroll čtvrtý, ale neustále se to tady mění, stejné to mezi Alonzem a Sainzem. Pořád máme pouze 0,53, my jsme teprve v polovině cesty k přezutí na zelené. To vypadá, že možná se vůbec nebudou zelené používat tento závod. To všechno bude možná pod 1 mm, což je totální masakr. A wow, podívejte se tady, jestli od 6. od 5. místa dále hodně, hodně šetří. A jsou na tom o dost lépe. Každé procento teď může rozhodovat. My jsme na tom stále dobře, tak jako je to dobrý. Ale pokud rychle té vody nepřibude, tak jsme na tom špatně. A pozor, pozor! Hromada pitstopů a je to Carlos Sainz, který míří do boxu z prvního místa. A hromada dalších jezdců. No a my ještě počkáme. 0,8. Pojďme dát teď agresiv. Pojďme dát push a pojďme zkusit. Teď ještě zajet nějaké slušné časy. Teďka bude potřeba sledovat sektory. A rozestupy a časy ostatních. Alonso se Strollem tím pádem tady zůstali osamocení.
No. To ještě není na pitstop, podle mě. Musíme sledovat Sainze. Jaké bude mít sektory. Teďka první sektor bude důležitý, jaký bude mít Sainz. Jestli tam bude mít zelenou. Pak se bude muset ale podívat přesněji, protože tohle samozřejmě nic nemusí napovědět. Cože, stále nemá žádný sektor, však už je ty vole skoro na konci trati. Se nějak baglo, ne? Jo, první to neukázalo, protože byl zvětý z boxu. A my ještě zůstáváme na trati. 0,83. A někteří další už stavějí. Pojďme se podívat. Sektor 1, kdo byl v boxech? Ty vole, teď to tady bude skákat všechno. Sainz. 29, ty vole, stůj! Sainz 29.3, 29.2, no je to dost podobné teďka v tuhle chvíli ještě. To bude naprosto zásadní rozhodnutí, které ovlivní celý zbytek závodu. Ty pneumatiky ještě to zvládají, ale za chvilku už budeme muset stavět. Máme 0.85. To ještě nebude ani na tohle kolo, ale už asi budeme muset zajet, protože pak budeme ztrácet my. Pojďme se rychle podívat na toho Sainze. 30, 34 v prvním sektoru, 34, 33. Takže pořád je to stejné, nebo lehce pomalejší, než ty červené, než ty suché. A ještě počkáme jedno kolo, jsme už jediní na trati, ne, ještě polovina jezdců stále jede. Pojďme dát ovšem ale asi standard. Na příští kolo to tam asi rubnem. Teď už asi budeme všichni. Teď už budeme asi jakoby poslední. A uvidíme, jestli nám to pomohlo nebo ne. Ou, ale my, ou, ou, ou. Já jsem si neuvědomil, že my jsme ty vole dva za sebou, úplně těsně za sebou. No tak právo prvního pitstopu má asi Alonso, no. A Stroll bude muset zůstat okolo déle, protože Alonso je první a právo prvního pitstopu má první jezdec, takže to jsou 3 sekundy, které ztratí. Podle mě ztratí méně, když pojede okolo déle. Když bude okolo déle, jo. Pořád ty časy těch sektorů jsou dobré. Sainz, kterého ani nevidím tady nikde už zase. On zmizel, on tu není nikde prostě. Sainz je třetí, 34. Stroll byl rychlejší než Sainz, takže ještě to jedno kolo. Ty vole, to už bude ale natěsno. Tyvo, Stroll jde před Alonza. Už když má nastavený pitstop, tak teďka kdo má jako právo prvního pitstopu? Když oni si 10krát změní pozice, než ten pitstop bude, jako teď už to tak musíme nechat. 0.94, 0.95, to už bude špatné, oni budou muset asi zajet oba. Kolik ztratíme času v boxech dvou zástavkou a kolik ztratíme, když zůstaneme na trati? Když už přesáhneme ten 1 mm. Já nevím kolik. Zastavit nebo nezastavit. Máme naskok 24 sekund na Sainze. To bychom měli stihnout, ale prostě to je zase rozhodnutí. Ať udělám, co dělám, tak budete nadávat, že zvýhodnil si Strola, nesnášíš Alonza. Ty jsi zvýhodnil Alonza, nesnášíš Strola. A obráceně. A protože vždycky to jeden odnese. Vždycky to jeden odnese a já nechci, aby to odnesl ani jeden, ale takovou volbu tu nemám. Když zastavíme oba, tak teďka v tuhle chvíli Alonso ztratí 3 vteřiny a ano, stihne to třeba před Sainzem, ale ztratí vůči Strollovi a zase budou brečet fanoušci Alonza. Když to udělám obráceně, budou brečet zase fanoušci Strolla. Nevím, nemám tady prostě asi žádné řešení, netuším, co teď udělat. Teď to vypadá, že to roste rychleji a to už jako... Tyhle 3 sekundy nemůžeme ztratit, když je to na hranici. Když zůstane na trati ten druhý jezdec. A dá úplný atak prostě. Totálně to tam napálí. Ty vole, jenomže... Oni nepojedou do boxu ani jeden, protože teď to zase nemá Stroll nastavené. Alonso to má nastavené.
Takže Stroll musí vlastně jedna atak, full deploy, všechno. A Alonso míří do boxu vlastně. A ty jeď, kámo. A ty neprš. Ty neprš. A samozřejmě budou rozhodovat i mechanici, že jo? Jak budou mít šikovné ručičky. Tak, pojďme. Dobrý, 2-3. Bezchybný pitstop. Pořád jsme pod 1 mm. Já myslím, že by Stroll měl jet pořád slušně. Stroll. No, teď nevidíme, to jsou staré sektorové časy. 34, první sektor byl pořád dobrý od Strola, ale teď už ten druhý a třetí sektor bude asi průser. Oh, a tady nám vyjel Alonso. Alonso nám vyjel těsně za Sainzem, ale bude mít mnohem čerstvější pneu... No, nemá mnohem čerstvější pneumatiky, 4%, i když to bylo x kol navíc, co jsme zůstali na trati. Tak je moc nezničil. Stroll ale nemá nastavený pit stop. Takže fouknem to tam. A jde se na to. Vyždímal úplně všechno, co má, ale myslím, že ta ztráta v tom druhém, třetím sektoru bude... Nevím. Můžeme se podívat, jo? Stroll 29.8. Sainz 28.9. Vteřina, to je vteřina. To je pořád ale méně, než kolik by se zdržel v pitstopu double pitstopem. Tady to bude možná druhá vteřina, takže dvě vteřiny a pitstop trvá 2-3 až více podle chyby. Takže pořád to, že zůstal na trati, pravděpodobně ztratí méně, než kdybychom stavili dva jezdce najednou. Pokud to neposerou mechanici, že jo? Ale to můžou postrat kdykoliv a neposrali to, takže pěkně. A těžko říct, že se teďka vynoří. Pojď, nebude to první, nebude to druhé místo, ale bude za nimi v těsném závěsu, takže super. Takže super, ale bacha na ty pneumatiky, standard. Stroll ještě může, protože jsou studené, ale bacha na palivo. Tak jsme zpět. Sainz první, Alonso druhý, Stroll třetí. O dvě vteřinky tedy za nimi, já myslím, že... by to bylo velice podobné, kdybychom stavěli s oběma jezdci najednou. Pojďme se podívat ještě teda na ten... No to už tady neuvidíme, aha. Dobře. Ale... myslím si, že to bylo plus minus kolem těch 2-3 vteřin. Což je tolik, kolik bychom ztratili, takže... je to OK. Ale Hamilton je dost blízko. Norris pátý. Bottas se masivně propadl pitstopy. Stejně tak Perez. Ti výrazně ztratili. Ale my jsme na tom nejlépe, máme nejčerstvější pneumatiky a vydrží nám nejdéle. A Stroll už je zahřál, takže standard. A uvidíme, co se teď bude dít. Ou, ty vole, Sainz ujíždí, tak tomu to na té vodě svědčí. Ale není DRSko, takže jako... není to důležité ta jedna vteřina, ale důležité je, že ujíždí. A bude muset zkusit dát agresiv. A chviličku dejme push, chviličku a zkusíme to dohnat, no, ale už to zase vracíme zpátky, nechceme přezouvat už a to z největší pravděpodobností nebude nutné, i když tady zase klesne, ou, tam možná přijdou situace, kdy to bude jako zavánět přezutím, jako ne uprostřed, protože tam přijde voda zpátky, tak nemá smysl přezouvat na tři kola. Ale v tom závěru tam to může být zajímavé. Každopádně Alonso se dotáhl na Sainze ve 26. kole. Stroll je osamocen plus minus. Jak vidíte, dvě vteřiny na Alonza, vteřinu na Hamiltona. A Max Verstappen se probíjí dále s Piastrym, ale pořád jsou mimo body. A mají co dělat. Ne, tak dámy a pánové, co se životnosti týče, já myslím, že tam jsme asi v pohodě. Já jsem si nevšiml, že zase strategie neukazuje... tu žlutou, jak by měla, ale ukazuje červenou, protože my jsme přetáhli ten plánovaný pitstop o několik kol a ta strategie jakoby zmizla vaše a tím pádem, když jsem nazul na zelené, byl jsem na full pushi, tak mi to tam do strategie dalo full push. Kdybychom stavěli o pár kol dříve v tom pit window, kde jsme měli,
tak by to tam ponechalo ty tři puntíky na standard, jak jakoby máte původně v té strategii naplánováno. Takže ono to teďka bude bohužel zobrazovat špatně, ale jo, musíme si prostě představit, že ten graf půjde nahoru a že ta životnost pneumatik by měla být v pohodě. Situace se nám nemění, Alonso Sainz stále za sebou, nebojují spolu, nepředjíždějí se zatím, DRS-ko samozřejmě chybí a Hamilton vytváří druhou dvojici se Strollem. Oba se máme ale zatím vysoko, takže paráda, Red Bulli jsou dole, takže paráda, ale McLareny jsou vysoko. A ty, i když nejsou v poháru tak vysoko, zatím, tak začínají být pomalu největším nepřítelem, protože ty body sbírají teď brutálně. A teď už jsou ano, podmínky na sliky, ale nemělo by to vydržet dlouho. Takže nemělo by se přezouvat, podle mě. A Alonso se dostal ku předu tedy. To bude z toho čtveřice, zařadí se tahle čtyřka za sebe. To uvidíme. A teďka budeme muset chladit. Protože teploty hodně porostou. Podívejte se, už jsme na 0,80. A máme tu mezi tím žluté vlajky. Nejsou to naši borci. A no ještě chvíli se to nebude zvedat. A je to zase průser Verstappena, který probržďuje ve čtvrté zatáčce. To snad není možné. Tak je to dobrý, dámy a pánové. Začalo nám zase trošku silněji pršet a už jsme přes milimetr. Vody na trati přibylo, takže už můžeme opět dát standard. Pneumatiky to zvládli přežít. A Alonso je na první pozici. Stroll už se docvakl za tu vedoucí dvojičku. Hamilton nikoliv. A potom je tam pětivteřinová děura. A Leclerc s Norrisem bojuje o páté místo. Perez versus Bottas a Albon a hromada dalších. Tady je velká skupinka až po 11. Russella, která bojuje o důležité bodíky. Verstappen se propadl trošičku po té chybě. Je 16. Piastri znovu útočí na body po té, co startoval ze zadu. Ale tu kvalifikaci bude muset zlepšit. Pojďme našetřit. Oběma našim jezdcům baterie teďka co nejvíc to půjde. Myslím, že se tady budeme držet tady v tomhle vláčku. A budeme si to hlídat, kdyby nahoru Sainz se dostal dopředu, předjel nás, začal nám ujíždět, ale jinak pojďme sbírat tu baterii a nechat si to na závěr všechno. Dokud můžem, teďka Stroll trošku odpadá. Makej, kámo, jeď, drž se. Čím víc té baterie budeme mít, tím lépe potom. Teďka nemá úplně smysl, nemáme myslím prostředky k tomu, abychom Sainzovi nějak ujeli. Takže spíše pošetřit a pak se uvidí a jak vidíte, palivo se za deště krásně šetří i na standard, už jsme v pohodě a to jsme měli výrazně pod čarou do červeného. Sainz stále nejrychlejší kolo, takže bodík navíc, ale 20 kol, 15 kol před cílem, to ještě nemusíme úplně hrotit a šetříme pěkně, pěkně dále. V 33. kolo stáhnul jsem oběma našim jezdcům agresivitu předjíždění na medium. Přece jenom za deště, když ještě ta morálka není úplně vysoká, nechceme úplně riskovat nějaké zbytečné chyby, takže raději to stáhnout. Ale co se také stalo, Stroll trošičku poodpadl a pokusí se přidat přes palivo. Teď nevím s Alonzem, jestli také na to nedupnout a neskusit předjet Sainze a zkusit ujet. Pojďme to zkusit, jsme za ním blízko a máme něco našetřeno. Třeba bychom mu ujeli a uvidíme. Stroll se ale pokusí hlavně dotáhnout. Našetřili jsme baterii, když tak nešetříme znovu. Hamilton se drží pořád. A pak tam vidíme souboj v dálce Norrise s Leclerkem, který pokračuje. Pokračuje nám to i tam vzadu. Mezi Williamsy, Albon je před Perezem na těsno, sleduje to tam Bottas, pro kterého je to bída, ten byl na špici. A propadl se a postupně až na deváté místo. Cunoďák ještě drží body. No a Stroll se nemůže chytit. Vůbec teďka nemá tempo té vedoucí dvojičky. I přesto, že tlačí. Pneumatiky můžeme dát asi agresiv. I když se lehce přehrývají. Je teďka hodně vody na trati. A bude to klesat. A to tak, že možná pod milimetr. Tam to možná někdo riskne přezout.
na suché. Kolik to je kol? To je dost, to je... Kolik, já nevím, 8 kol? 6? To by možná mohlo vyjít přes out na suché. Asi patám o několik sekund na kolo rychlejší časy, ale uvidíme. Kdy to přijde, jestli to přijde. Fernando se nemůže zatím dostat ani přes stanici na to, že by mu ujel, takže... Nevím, nevím, Astrol už se blíží zase za ně. 10 kol nám zbývá do cíle. Táhni kapko z kamery. Stroll už je definitivně tady má. A Alonso jde před Sainze. Stroll se také teďka blíží velkou rychlostí. Uvidíme, jestli si Alonso dokáže vytvořit nějaký náskok z toho, co jsme našetřili. A Stroll vyráží do útoku zvnějšku, možná potom na brzdy do té šikany. Ou, ne. Málem ho sešrotoval. A Alonso 7 desetin. Pojďme ještě, využijeme toho a pak budeme když tak šetřit. Už je to vteřina, Alonso teďka opravdu ujel, ale jsme bez baterky. Stroll teď také tlačí na Sainze. Já jsem uvažoval, že si to právě necháme všechno až na úplný závěr, ale možná to teďka opravdu je lepší využít teď a zkusit mu ujet a vybudovat si náskok a potom to udržovat. Ale už na tom nejsme úplně dobře. Alonso to zvládl, ale je to pořád těsné. A Stroll se nemůže dostat kupředu, tak teďka uvidíme, jestli je dost daleko podle mě. Tady by potřeboval DRS-ko na útok bez něj a bez baterky to nepůjde asi. Takže on teďka pošetří zase za Sainzem, nabije si to a pak znovu zaútočí. Tohle teďka nemá asi úplně smysl. A ty pneumatky už jsou přehřáté na obou vozech, což není pěkné. Ale push může Alonso mít pořád ještě. A uvidíme. Blížíme se do finiše, dámy a pánové. A vody nám ubývá na trati a uvidíme. No a dámy a pánové, je to tady, je to tady. Jsme pod milimetrem a jsme 5 kol před koncem. Ty vole. A víme, kolikrát se stalo, že prostě, když jste byli na špatných pneumatikách, tak vám jezdci za váma jeli o 3, o 4 vteřiny na kolo rychleji. 5 kol, to je pořád ale, i kdyby byli o 5 vteřin rychleji, 5x5, 25, to už by asi stihli. Ty vole. Půjde do toho někdo? Jako takhle. Ono to neskne úplně samozřejmě, pořád je jakoby relativně dost vody, takže i když by ta suchá byla rychlejší, tak ne o tolik, aby se podle mě vyplatil pitstop. Fernando už má trošku baterie, ale nebudeme šetřit více, protože to by nebylo úplně ideální. Stroll teďka trošku ztrácí, bohužel. Pojďme dát ale, no ne, teďka ty pneumatky se budou přehřívat, my teď nemůžeme dát asi úplně agresiv, aspoň na chvilku dejme. A uvidíme, co se bude dít. A jsem zvědav, jestli někdo pojede přes out, jestli to někdo zkusí risknout. Co Sainz? Ten nám pokračuje na trati, já myslím, že asi skoro všichni zůstanou. Nejspíš ano. Sledujeme závěr závodu, dámy a pánové, poslední kola dokonce, všichni stále na přechodných pneumatikách. A té vody na trati stále dost. Nebude se podle mě přezouvat, bylo by to zbytečné a hloupé asi v tuhle chvíli. Stroll musel vyžvíkat všechno, co mohl, aby se vůbec zapojil do toho souboje, aby je dotáhl. Ale teď samozřejmě bude v nevýhodě a nebude mít moc k dispozici. Fernando má ještě na rozdávání a Stroll přesto útočí na Sainze a dostává se na druhou pozici. Máme první, druhý flag. 3 kola do cíle. Alonso dá push, Stroll si to nemůže teďka dovolit. Bohužel. Ale výborně to tam Stroll poslal, to jsem ani nečekal. Uvidíme, jaká bude odpověď Carlose Sainze. 3 kola do cíle, Hamilton ztrácí 8 vteřiny čtvrtý. Norris 6. bojuje s Leclerkem stále. A tady také vše při starém. Žádné zásadní změny, Verstappen. Bída. Oh, a pozor, Stroll útočí také na Alonza. Tam byla skurinka, to vypadalo, že tam zaútočí po vnějšku, ale Alonso si to tam pohlídal zkušeně.
pneumatiky mají oba na tom podobně. Sainz má horší pneumatiky, to by nám mohlo pomoci, že s námi nezvládne držet krok, ale je to pár procent. Ale může i tohle hrát roli. Trošičku to zrychlíme, Fernando stále může tlačit. Ale, už je znovu aktivováno DRS-ko. DRS-ko je znovu ve hře. A souboj Strolla s Alonzem v závěru velké ceny Itálie. Hoši, neroztrkejme se, ale. Ať nezopakujeme. Alpiny a další jiné týmy, které se takhle rozflákaly. Stroll pořád nemůže ani na tu žlutou pošetřit, aby se dostal. A je to tu! Ani jsem to nedořekl skoro a naši hoši se roztekali. A Sainzovi to teď padne do klína. Alonso na vnitřku. Ty vole. Tak tady bych potřeboval nějaký zpomalený replay nebo něco. To vypadalo, jak kdyby Stroll trošku zatočil do Alonza, ale jako to bylo asi racing incident. Oba do toho šli a v té šikáně prostě toho místa tolik není. Jak moc jsme poškození? Přední křídlo má poškozené Alonso. Nemel teďka. A přední křídlo má poškozené i Stroll. Výborně, hoši. Výborně. Naštěstí jsme měli náskok. Ale přijdeme tím nejspíš o vítězství. A nebudu žádné týmové příkazy udílet, prostě je to mezi nimi vyrovnaná bitva v šampionátu a cože? Stroll dostává penalizaci, tak máme vyhodnocený ten souboj. Já jsem si říkal, že to bylo asi trošku, že Stroll tam zatočil dříve do té zatáčky, aby tam lépe projel. A trošku skřípl Alonza. Takže to je průser, protože to je 5 vteřin a to asi na Hamiltona nebude stačit. Fernando už musí dávat pozor na palivo, protože jsem tlačil a už jsme na nule. Ale svítí to furt zeleně, tak bychom měli dojet do cíle na standard. No a uvidíme, co tady ještě předvedou. Stroll jako by teď neměl útočit, protože může akorát ublížit Alonzovi a sobě, když se zpomalí a Norris by ho předjel taky, takže asi mu musím nastavit, aby neútočil, když má penalizaci. Kdyby neměl penalizaci, a nebo to nechám. Hoši, já věřím, že budete rozumní. Je to tady. Já ani radši nedýchám, ani nic neříkám. Sainz se stane ale vítězem. Darovali jsme mu to. Voda opět přibyla na trati, takže dobré podmínky. No a tady ještě zuří bitva týmových kolegů. Nejenom bitva na trati v Monze, ale je to bitva samozřejmě i v šampionátu. Ale Stroll po penalizaci klesne. A bude to Fernando Alonso, který dojede do cíle na druhém místě, ještě tam bude fotofinish, ale s tou penalizací nemá význam. Alonso to ale udržel, i kdyby penalizaci Stroll neměl. Takže nebude to double bedna. Nebude to ani vítězství, ale přesto druhé, třetí místo. Můžu být rád, mě úplně poskočilo srdce, už jsem myslel, že jsme se rozsekali úplně. Naštěstí jedna pozice akorát ztracená a Hamilton s Norrisem nás nedojeli. A ta penalizace ještě asi naskočí potom ve finálních výsledcích. Na bodech potom ještě Hamilton, tedy Norris, Leclerc, Albon, Perez, Tsunoda se posunul a Russell desátý a Sauber zase těsně mimo body. Piastri taktéž. Zajímavý závod. Zajímavý závěr. A já myslím, že můžeme být spokojeni opět. Ale spokojnější bude Fernando, který získal náskok na své soupeře. A tady tohle speciální pódium. Jsou tu nějaké speciální záběry kamer? A nebo to bude uděláno tak, že to bude vypadat jako normální pódium? A nebo tady ta... Ne, to vypadá, že to udělají tak, jako u ostatních pódií, když tohle je prostě fakt specifické. Ale jo, bude tu možná záběr, ne. Dobrý. To je nepodstatné stejně.
Tady finální výsledky. Carlos Sainz vítězí a navíc nejrychlejší kolo, takže 26 bodů. Potom Alonso Hamilton po dlouhé době bedna pro Mercedes, nepletuli se. A Alex Albon získal 6 pozic a pěkně se posunul. Williams si solidní porce bodů. No a 2 body díky Tsunody pro Red Bull, to je vše opět. Verstappen špatný. A pojďme se podívat, jak to tady vypadá v šampionátu. Fernando poodskočil, Stroll zůstává druhý, Leclerc třetí. Carlos Sainz získal 2 pozice a je pátý. Tsunoda s Bottasem klesají, Norris s Hamiltonem se blíží. A tady vidíme další změny, Alex Albon, pěkná porce bodu, 2 pozice nahoru. A tady ještě Kevin Magnussen na bodech jako poslední. My máme pěkný náskok před Red Bullem, ten znovu ztratil. A McLaren už je třetí dokonce. A podívejte se, tady dost změn i jinde. Williams se sune před Alpine, Hugo Boss nadále poslední. Tady pitstopy, dokonce jsme měli solidní pitstopy tentokrát. 7., 9. místo, takže nějaké ty bodíky tam budou. A dokonce se posuneme na předposlední místo. A zároveň dokončený vývoj bočnic na nadcházející sezónu. A ještě stávající bočnice také dovyrobeny. Sakra, toho tady máme, design šasí dokončený. 4 dny. Po větší pauze před Monzou, teďka máme kratoučkou pauzičku a hnedka následující týden se jde na velkou cenu Singapuru. Tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Všem vám děkuji za pozornost, dejte like, pokud se vám video líbilo. Klikněte také na odběr nebo na členství, pište do komentů, co vás napadne, já se budu loučit. Mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou. Jste skvělí, já vám moc děkuji za pozornost, za sledování a mrkněte i na mé další videa. Najdete je zde, všude možně po obrazovce, také playlist na levé straně, pokud ta série playlist má. No a samozřejmě, pokud byste chtěli a byli tak hodní, odběr najdete uprostřed. Díky všem.